Takže ahoj všichni, máme tu nový video a dnešní video bude něco, co se týká od dekorativní kosmetiky až po tu klasickou čistící, nevím, jak bych to nazvala, ale myslím si, že bez dlouhého okecávání můžeme jít na to. Takže v první řadě tu mám nějaký ochranný báze pod make-up, co si dávám, a je to tady ta Baby Skin od Rimmelu. Já jsem hodně dlouho scháněla nějakou, která bude mi dost vyhovovat, protože když jsem zkoušela nějaký týhle, třeba od Essence nebo tak mi tolik nevyhovovala jako tahle. Sice je trošičku dražší, stojí myslím, že nějakých 120 korun, nebo 130, teď přesně nevím, ale rozhodně bych si ji koupila ještě jednou, až mi dojde, protože ono, když si ji děláte na kůži, tak ji máte takovou masnou, bych to takto. Takhle to nějak vypadá. Jo, je to prostě průhledná látka, tekutá samozřejmě. A když se rozmaže, tak to asi nevidíte, ale ta kůže je fakt taková masná, jo. Jako další, co si dávám pod tu bázi, je korektor. A já už dlouho používám přírodní kosmetiku. Ne z toho, že bych prostě nechtěla investovat do té dražší, ale myslím si, že s tou kvalitou a výdrží se vyplatí zainvestovat do té přírodní víc. A je to teda tady ten korektor od Alverde. Oni prodávají teď i nově tekutý, takže ty mám v plánu vyzkoušet ještě. A je to odstín 50 vanila. A zevnitř teda, když to otevřu, tak to vypadá takhle. A jelikož já jsem bledula, takže mě nesedějí všechny stíny, takže musím mít vždycky ty nejsvětlejší. A právě ta vanila je taková ideální, no. Jako další to je samozřejmě make-up základem. A je to zase od Alverde, je to v takovýhle pumpičkované formě. Takhle má tady pumpičku. A je to odstín. To nemůžu najít. Ježišmarja. Tady. 10 Light Beach. Asi. Prostě tady vždycky máte takový proužek a tam máte odstíny těch make-upů. A co se týká kvality, tak je to o mnoho lepší než ty dražší make-upy. Potom následuje pudr a ten je taky od Alverde. Vidíte, že já ho používám denně, co se maluju, a že už fakt tam je trošičku. A schválně mi dejte tip dolů pod video, jaký pudry vám vyhovují, protože tady ten, jakože jo, je dobrý, ale nevydrží tak dlouho na té pleti. A já už mám vyzkoušený snad všechno a už prostě nevím, protože mi žádný pudr nevyhovuje. A je to teda odstín 20 Warm Toffee. Tady takhle ze zadu to zase máte napsaný. No a já nepoužívám teda tvářenky a já používám rovnou pudr, teda bronzer. A používám tady ten Hola, nevím jak se to čte, každý to čte jinak, od Benefitu. A já ho teda používám každý den, co se týká líčení. Je takhle zrcátko. Čau. A co k tomu říct? No, mám ho od prosince a teda furt drží, jo. Sice už tam je fakt jako trošku, nebo půlka, tam je půlka. Ale budu si kupovat asi ještě jeden, až mi dojde, protože krásně rozjasní tu pleť, jo. Teď ho sice na sobě nemám, ale to nevadí. A
co k tomu říct, no. Teda je dražší, já ho kupovala zrovna, když byl ve slevě, myslím. Jinak stojí 1500, abych nekecala. No prostě na stránkách Sephory to tam budete mít, kupovala jsem ho teda v Sephoře. A byl teda ve slevě. No a teď se můžeme vrhnout na tu, jak to nazvu, na tu pleťovou ochranou čistící kosmetiku. A jako první používám samozřejmě odličovač, používám tady ten od Baley. Tady ten. Je teda dvoufázový, klasicky zatřepete, otevřete a nalijete na vatový tamponek a odlíčíte se. S tím, že já odličuju i make-up tady tím odličovačem, je teda hlavně na oči, ale já ho používám i na make-up a ten odličovač je masný a já mám masnou pleť, takže pro mě ideální a myslím, že tam je i olej. Je tam protivitamin B5 a hydratuje pokožku kolem očí, což je pravda, protože já jsem dřív měla třeba suchou tu pokožku kolem očí, ale tady ten odličovač mi to prostě zlepšil a už to nemám. No a potom, když se odlíčím, tak tu pleť nechám chvilku odpočinout, umyju ji vodou potom. A následuje další, co používám, a je to tady ta Mixa, tady ten gel. Co k tomu říct, no prostě, je to zase pumpičkový, takže klasicky na tamponek a potom, já to teda nerozetírám kroužkově, ale prostě ťupkuju potom, kde mám problematickou tu pleť. A kupovala jsem ho v DMku za 130 korun a je to 200 ml, takže myslím, že se vyplatí investovat tady do toho. Protože je fakt dobrý, tu pleť mi hodně zlepšil ten gel. A rozhodně, až mi dojde, tak si budu kupovat ještě jeden. Oni tady od té Mixy jsou i denní a noční krémy, takže přemýšlím o nich, že je vyzkouším a dám vám vědět, jaký jsou. V druhém pokračování. No a tohle by bylo pro dnešní video všechno a můžete se těšit na další. Takže ahoj.